Hledáte nadstandardně řešený byt blízko centra Prahy a přitom chcete být obklopeni přírodou? Pak pro vás máme zajímavou bytovou jednotku o velikosti 74 metrů čtverečních v pátém patře cihlového domu. Hlavní část bytu tvoří obývací pokoj s kuchyňským koutem o velikosti 35 metrů. Díky 6 oknům je do tohoto prostoru vnášeno velké množství světla a skrze 2 francouzská je přístup na prostorný balkon. Další obytnou místností je ložnice, opět s francouzskými okny a spoustou úložného prostoru. Koupelna disponuje sprchovým koutem, vanou i toaletou. V bytové jednotce se dále nachází i komora a druhá toaleta. Součástí prodeje je rovněž uzavíratelné parkovací stání a zděný sklep. Středobodem přilehlého okolí je Hamerský rybník. V jeho těsné blízkosti najdete několik sportovních areálů. Tenisové kurty, plážový volejbal, cyklostezky. Na své si tedy přijdou všichni milovníci sportu a přírody. Občanská vybavenost je v místě samozřejmostí. Přímo pod domem najdete supermarket. Veškeré obchody a služby pak můžete nalézt v 5 minut vzdáleném nákupním centru Westfield Chodov. Další předností je dopravní dostupnost. Několik stanic metra a významné dopravní uzly vám zajistí pohodlnou a rychlou dopravu autem i MHD. Zaujala vás tato nabídka? Pak si domluvte osobní prohlídku.